Ahoj, děti! Na straně nadepsané Z2 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na které se nyní podíváme. Poslouchejte. Ven. Slyšeli jste slovo ven? Kde je napsáno? Barvička? Výborně. Ven. Jan. Barva. Jan. Vám. Vám. Nám. Nám ve vašich rukou je modrá pastelka. Vůz. Vůz. Mes. Mes. Tom. Tom. Máj. Máj. Yes. Yes. Jen. Jen, říkal kolega, jo? Jen. To je kde? Zelená. Mhm. Jen. Pochvala od Agátky, a teď se pustíme do dalšího. Poslouchejte, uslyšíte slovo, které mi nadiktujete po písmenech. Zip. Slyšeli jste slovo zip. Adiktujeme. Z. I. Co říkal? Ano, a teď po písmenech. Teď nerozumím, jestli to říkáte krátce nebo dlouze. I. Složili jsme slovo vít. Pán. Po písmenech. A. Pán. Sen. To šlo hezky. Sen. Jen. Říkal jen. Mhm. Máj. ah yeah yell the slow calm yell bill hmm now uh-huh los. Los. L, L. O. S. Les. Les. A další pochvala od Agátky. Výborně, zvládli jsme další interaktivní cvičení.